tam budeš na další. Na žamený, na hru. Myslíš, že budu to vizí? No, pokučíš se. Máš někdo dívej. No, v televize. Tak kdo mi dal a kdo mi nedal? Já, Green Kachra. Nebo já, Green Tino. 2, 4, 6, 8, 9, tam 90. Někdo mi dal, má dát, někdo mi dal, má dát. Poprosím asi hodnotu, ale nějaký. Mě spíš mi 90, ale to bylo. Ale kompání ještě, jo. Kompání v jadranu. Kdo si dám jen beru si školu, jdeme si papírovi. To si asi půjdu znovu tak. Kdy začínáš na to? A ještě Miroslav. Miroslav dostane ty drobný. Ne, Miroslav si vezme ještě dvě šedý. Ty kdy je tu a na spadce ještě jeden tým. Ty si chceš. Ty mi nepomohli, ty nám ještě být. To se domluvte, já od vás potřebuji akorát prostě, abyste mi začali posílat ty přihlášky do svým, abych to s vámi mohl počítat. Já už jsem říkal, že to je.
Nebyla tam, neměl tam náhodou barvu? Jsou tady taky takový, který jako hrajou na postupku, ale přesně mi nemají. Já chci, že nemám těch. Stále na můj pánce. Na tohle je vlastně Let's go! Let's go! Let's go!